Pokračujeme vlastně a končíme třetím dílem seriálu o nespavosti s hudebním skladatelem panem Robertem Jíšou. Dobré dopoledne. Dobrý den. Který si pozval v podstatě jako svého hosta herce pana Filipa Čápa. Ahoj Filipe. Ahoj, ahoj. Musím se zeptat proč. Proč právě Filip Čáp? Tak z mnoha důvodů, protože Filip je mimořádně talentovaný, vše uměl a i proto, že původně jsme měli i plán, že by přišla paní doktorka Mašková, která ovšem má nějaký zdravotní potíže, takže nemohla přijít a jako nejlepší náhradník ze všech náhradníků se jevil pologeniální Filip Čáp, ale abych to neskazoval, hlavní důvod je ten, že na CDčku Děťátka a zvířátka, o kterém se tady taky bavíme pro děti, je Filip Čáp vlastně hlavní hvězdou, ještě s Ilonou Čákovou, ale Filip tam toho měl mnohem víc, svojí práce, takže proto je tady. Já jsem to poslouchala, Děťátka a zvířátka. Zajímalo mě, jestli jste oslovil právě Ilonu Čákovou a Filipa Čápa třeba i kvůli zabarvení jejich hlasů, jestli tam třeba i toto hrálo roli, protože tato CDčka jsou, nebo měla by být relaxační, měla by být sklidňující. Právě ve vztahu k dětem. Takže bylo to i proto? No, musím říct, že nebylo. Bylo to prostě proto, že já nikoho lepšího než je Filip. Já myslím, nikoho jiného neznám. Ne, to ne, ale nikoho lepšího než je Filip neznám. A co se týče mužského hlasu a Ilona se nejenom, že krásně, myslím, barevně hodila k Filipovi, ale tak Ilona vyplynula, že to bylo takový osudový hnutí. Nicméně o Filipovi jsem vůbec nepochyboval. To bylo od začátku jasné. My jsme se vlastně tím dostali k vaší práci, o které jsme tady už dvakrát mluvili, teď mluvíme po třetí a tou je mimo jiné pochopitelně komponování a také nahrávání relaxační hudby a také hudby, která by měla pomoci uspávat miminka a usínat i nám dospělým a sklidňovat i trošičku starší děti. Filipe, na něčem podobném si už někdy spolupracoval? Na něčem, co by mělo až takhle sklidnit? No tak až takhle sklidnit ne, abych řekl pravdu, ale samozřejmě mám zkušenost s nespavostí, takže jsme si porozuměli nad osobní. Tím tématem obrovskou osobní. Ne, nicméně chci říct, že když jsem byl osloven Robertem na tyhle pohádky, tak já jsem z rodiny, kde se poměrně dost jako poezie a pohádky vyprávěly. A mě to tak potěšilo, že můžu nějakým způsobem něco věnovat miminkům a maminkám, že prostě jsem tady pologeniálního Roberta Jíšu poslechl a vstoupil jsem do toho projektu. A tvoje maminka tam možná pohádky spíš zpívala, než říkala, ne? Nebo jak? Ne, já myslím, že si pleteš trošku moje maminky. Já měl ne, nepletu, maminek, to já vím, že to není biologická maminka paní Beňačková Čápová, to ano, vím. Ale ta moje pravá maminka Klára Jerneková, tak ta jich dost namluvila a hrála princeznu Pampelišku, takže jako k těm pohádkám bylo blízko. A ty jsi mi říkal, že jsi terapeut, že jsi profesionální terapeut, což jsem teda nevěděla. No, já ti jako moc pěkně děkuji, jestli teďka to někdo vidí z té školy, tak mě obviní z toho, že žádný terapeut ještě nejsem. Já jsem teďka končím vlastně psychoterapeutickou fakultu na Filozofické fakultě a jsem učil na dvou školách dramaterapii a vlastně i to bych chtěl dál s Robertem na tom potom nějak pokračovat, jako abychom využili určitých schopností, jak hereckých, tak terapeutických. Pánové, když třeba vemu tady to konkrétní CDčko, Děťátka a zvířátka, to je váš jediný společný projekt zatím? Ne. Není? Já a teď jste každý chtěl říct něco jiného? Já jsem chtěl říct taky, že ne, ale... Tak prosím, mistře. Dobře, já to řeknu. My jsme spolu už udělali pár věcí a jedna z nich byl Martin Štěpánek, což je velice známý free driver náš. To je ten, co se potápí do hloubky. A tam už jsem měl možnost spolupracovat, pak jsme dělali nějakou Afriku. Máme toho víc a hlavně, no to bych zase si dovolil tady přihrát svoji polívčičku, tak já jsem sepsal 600 básní. Z toho Mladá fronta vydala sbírku. 600 básní. Kratinky. Jsou úplně, velmi kratinky, ale jsou důrazný. Třeba muž, kuš, jak je žáček, to je na jeho básničko. Trošku delší, muž, kuš, už. Ale prostě dejme tomu, že my teďka jsme to vlastně zpracovali, Robert dělal hudbu a já jsem to namlouval. A měl by to být takovej komponovaný pořád jako takový one man show, kde se my dva vyřádíme. Two man show. Pane Jíšo, mě by zajímal ten zlomový okamžik, protože vy jste vždycky svojí hudbou šel hodně do hloubky lidské duše. Ale kdy
se díváte hodně vyděšeně teď. To říkám já jako posluchač, ano, já mám na tento děkuji. Názor právo. Děkuji. Mě by zajímalo, kdy nastal ten okamžik, kdy jste se začal v podstatě tou hudbou, jak si relaxační, zabývat profesionálně, kdy jste si začal prohlubovat v tomhletom směru znalosti, kdy jste si říkal, že byste chtěl spolupracovat s nějakými terapeuty a tak, kdy to vlastně nastalo a proč to nastalo? No, co se týče relaxační nebo meditační hudby, tak ono to u mě byla otázka vývoje, kdy já jsem to ani nikdy nechtěl, že by to byl plán, že bych si řekl, a já se budu věnovat tomuto tématu. To jsem vždycky měl a mám pořád s filmovou hudbou. To je můj cíl a moje přání se tomu věnovat. A tlačím to silou vůle a nějak to jde, anebo taky někdy to nejde. Ale co se týče meditační relaxační hudby, tam jsem byl vždycky spíš jaksi svědkem toho, jak se věci vyvíjí kolem mě a za mě. A já jsem se nechal unášet tím proudem, takže tam prostě vždycky třeba přišel takový zlomový moment, kdy jsem se potkal s někým, kdo mě velmi inspiroval a kdo mě třeba i poprosil, abych se věnoval nějakému projektu, kvůli kterému já jsem byl jaksi nucen vzhledem ke svému perfekcionalismu se přiučit zase z jiných zdrojů, abych to udělal dobře. Čili třeba tam právě paní doktorka Mašková byl docela velký impuls, která díky vydavatelství, který měl velký zájem, aby jsme něco spolu udělali. Čili my jsme se neznali, to bylo takový prostě, že vydavatel řekl, Roberte, paní doktorko, spolupracujte spolu, něco udělejte, takže my jsme začali scházet a ona mě vysvětlovala různé věci a díky tomu se to zase posunulo dál, nebo potom, když jsem teda byl ve Státech a tam byl obor muzikoterapie, tak jsem si řekl, trošku se v tom poučím, ale nebylo to nikdy tak, že já bych si řekl tak a ze mě bude muzikoterapeut, tak to nějak vyplynulo, no. Ta zpětná vazba je velmi pozitivní. Lidé reagují na ta CDčka, tedy co jsem alespoň četla, takové ty diskuze na internetu, tak jsou nadšení. Maminky nevědí, jak by vám vyjádřili svoji vděčnost za až to, je to že... Až je to zvláštní. Takže to funguje. Vy jste tedy byl skeptický, myslím, před těma 14 dny, co jsme si povídali, říkal jste, že asi z 80%, ale i to mi přijde úžasné. No, tak... Tak to asi umíte, no dobře, tak pokud byste, milé divačky, chtěli jedno z těchto dvou CDček, máme tady totiž dvě, Děťátka a zvířátka jsou určena trošičku starším dětem, jak asi starým? Tak řekněme, teďka třeba náš syn tomu je přes 2 roky a už ho to baví, takže myslím tak třeba od roku a půl do 3, do 4, podle výbavy mentální. A potom tady máme spinkání s miminkem a já to tady dám tak, aby to bylo i čitelné, spinkání s miminkem. Vidíte pod tím, tak to je pro těhotné maminky a pro naprosto malinká novorozeňátka. Tak jestli chcete, tak nám zatelefonujte na číslo 222 520 556 a můžete si vybrat, které z CDček by se do vaší nespavé rodiny hodilo lépe. Pánové, co dál? Plánujete ještě společně nějaké další projekty, nebo se to tak... My určitě plánujeme každopádně dokončení nebo nějaký vycizelování a dokončení toho projektu s básničkama Filipa. A i následně eventuálně máme takovou představu, že bychom zkusili i veřejné produkce v tomhletom směru. To je vlastně to show, jak jsme o tom mluvili. Nicméně je to stejný, jak říkal Robert, jako mým primárním zájmem je herectví, takže já se vracím na prkna teďka, která znamená jí svět a to nesmím ještě prozradit, jak protože to? Je to vyjednání. Tak není podepsaná smlouva. Není podepsaná smlouva. Tak to nic neříkej. Ale tohle, velmi rád bych, jako abychom dokončili to, co máme spolu ještě v úmyslu, takže plus, to bude plus. Plus tedy, abych zase polívčička se tady převaluje z jedné strany na druhou. Ano. Já bych si ohřál svoji polívčičku, že připravujeme vlastně pokračování tady těchhletěch CDček, zase pro takový trošku starší děti, to by se mělo jmenovat protistrašidelková hudba a měli by, já možná, že jsme už o tom trošku se zmínili. Lehce. A tam samozřejmě zase počítám s Filipem, mělo by to být prostě ty hodný strašidílka, který zahání ty noční můry, protože ty děti třeba potom po těch 3-4 letech už mívají noční můry, zdají se jim různý nepříjemné věci. Takže takový hravý CDčko, který by pomáhalo nějakou formou pohádkovou tomuhle tomu. No. Měli bychom mít na telefonu prvního výherce pravděpodobně. Tak teď slyším jen ten telefon, tak uvidíme, jestli i uslyšíme nějaký lidský hlas. Kdo tam? Dobrý den, Romana. Dobrý den, Romano. Tak proč a které CDčko byste chtěla? Tak, líbilo by se mi CDčko spinkání s miminky, asi z toho důvodu, že mám 6-měsíční holčičku a opravdu spinkání to je hodně velký problém, teda 5x za noc, 6x vstávám a uspávám ji opravdu někdy v 11 večer, fakt si jako opravdu mi spát nechce.
Ajajaj. A to je ta holčička, která pláče v pozadí za vámi, takže zase nespinká. No tak víte co, budeme moc rádi, když nám napíšete třeba na supermama@metropol.cz, jak se vaší zkušenost s tímhletím CDčkem, které je teď samozřejmě vaše. A my rádi panu Robertu Jíšovi předáme, aby si zase uvěřil, jestli to skutečně funguje. No tak držím palce a já vždycky říkám jenom člověku, i když je taková doba temná a je úplně strašně nevyspalý a je depresivní a má pocit, že to nikdy neskončí, tak skončí to. Já jsem to měla stejně a opravdu to skončí. No, doufám. Tak teda začnou ty noční můry zase. Ale to nevadí, hlavně po CDčku to určitě bude fungovat. Určitě nám určitě. Věřte a víra vaše vás uzdraví. Děkuji. Vaši holčičku. Gratulujem a CDčko máte. Děkuji vám. Filipe, já vlastně dlouho jsme se neviděli, byť se vlastně známe, vždycky se vidíme jednou za 5 let někde náhodou. Ty máš děti nebo nemáš děti? Ne, já jsem ještě, my jsme si o tom právě s Robertem povídali, on je takový Brad Pitt a já jsem George Clooney. Čili, abych to vysvětlil i našim divákům, jde o to, že Robert již plodí a já se stále ještě bráním, jak si užívám ten svobodný způsob života. Takže já ještě miminka nemám a doufám, že mě neminou. No. Teď mi tady něco, se omlouvám, říká slečna dramaturgině do ucha. To bylo úplně úžasné přirovnání. Já jsem potěšila, že? Ano, velmi. Já teď poprosím režii, aby jsme také věděli o čem, protože ne všichni se na nás dívali i před týdnem a před 14 dny, o takovou malinkou ukázku právě relaxační hudby, která by měla pomoci takhle krásně uspat miminka. Je vidět, že Filip Čáp dokončuje studium psychoterapie, teď mi šeptl do ucha, moc ti to sluší, tak se má pracovat se ženami v přímém přenosu, že? Je jeden z předmětů, děkuji pěkně. Prosím. A viděl jsi tady motivaci, motivační fotografie, jak krásně a idylicky může to otcovství vypadat. Takový malinký brouček takhle krásně hajá. Ano. Je to motivace? Je to pro mě jako pro velkého broučka, je to veliká motivace, ano. Ano, když ten malý se stulí k velkému, tak je to úplně nejkrásnější. Ano. Máme možná ještě někoho na telefonu, uvidíme. Každopádně já ještě řeknu, že dvě CDčka jsou ve hře. Můžete zatelefonovat na číslo 222 520 556 a nemusíte nám říct vůbec nic, krom toho, které z těch dvou CDček chcete. Roberte, na vašich stránkách je spousta informací také z oblasti filmové hudby, také z oblasti samozřejmě hudby, která se vůbec netýká dětí a není adresována pouze ním, ale také samozřejmě hudba relaxační, meditační, která je určena nejen rodičům, ale také dětem. Ale mě by zajímalo třeba, kdybychom teď odběhli, tak nějaké aktuální projekty, které už by si mohl lehce nastínit, které třeba teď se rýsují a my už se na ně můžeme těšit a jako Filip, který nemá podepsanou smlouvu s divadlem a ještě nemůže mluvit, tak vy už třeba můžete. No tak ono těch projektů je teď docela dost, to musím zaklepat, není to dříví, nevadí. Teď je práce dost, takže ani nevím přesně co dřív, ale možná to, co teďka je docela aktuální, jsou dvě věci. Za A se Stevem Lichtákem chystáme film o Tibetu. Nemýlím-li se, tak zrovna promlouvá s Dalajlámou, a to si nedělám legraci. Včera odletěl a za pár dní se má vracet, nějaký dotáčky tam ještě dělá, na to se hodně těším. A druhá věc, že s Vítkem Pokorným chystáme divadlo pro děti a to by mohlo být taky zajímavý. A tím se teda zase už vracíme trošku zpátky. Takže to jsou takové asi dvě věci, které teďka mě docela se na ně těším, protože jsou aktuální a jsou v takovém stavu rozdělaným, že už vidím jako na konec toho projektu. A když bych teď byla divák a chtěla bych se nějakým způsobem, nemohla bych se dotelefonovat do studia, ale chtěla bych si tato CDčka nějakým způsobem objednat, tak kde jsou k mání? No asi nejjednodušší jsou naše webové stránky a to je úplně triviální, je to www.hudbaproděti.cz. A nebo pokud mají malinký, tak hudbapromiminka.cz. Obě ty stránky jsou naše a tam se domluvíme. Tam se domluvíte, ale někdo měl to štěstí, že se už dotelefonoval, takže nemusí ani zapínat počítač. Kdo tam? Dobré dopoledne.
Tady je Danka z Prahy. Dobrý den. Dobrý den, Blanka, tuším, že jsem snad rozuměla. Danka, dobrý, já mám totiž jedno ucho ucpané takovým nasloucháčkem. Danko, o které CDčko vy máte zájem? Spinkání s miminky? Mně by se líbalo to s těma zvířátky, jestli ještě je volné. Ano, děťátka a zvířátka. Takže CDčko je vaše a zeptám se, proč máte starší, jo, slyším tam někoho žvatla. Ano, mám tady ještě dle toho holčičku právě nemocnou, takže úplně říkala, maminko, CDčko chceme, říká, dobře, zkusíme zavolat, takže ano. Volám. Je to moc krásné, já jsem ho nestihla neposlouchat celé, ale slyšela jsem asi 20 minut a stojí to za to, určitě čtyřleté holčičce se to určitě líbit bude, takže CDčko máte tady u nás. Mějte se moc hezky a ať se brzy uzdraví. Děkuji moc, nashledanou. Nashledanou. Tak musíme končit, je mi to líto, takže ještě jednou, pochopitelně jedno CDčko je tady pořád pro naši divačku nebo diváka, který se na nás dívá, telefonní číslo 222 520 556, můžete si vybrat, jestli děťátka a zvířátka, anebo jestli spinkání s miminkem. Tak pánové, já vám moc krát děkuju za to, že jste přišli a pokud byste ještě něco chtěli říct, máme asi minutku, třeba na závěr, tak směle do toho. Já bych sladkou tečku přenechal na mistrovi. Tak já bych chtěl pozdravit všechny diváky, poděkovat za pozvání, poděkovat vám a popřát televizi Metropol, aby jsem zvala dál a dál takhle zajímavý hosty, jako jsme my dva. Dobře, my se vynasnažíme, ale musím říct, že po dnešku je laťka tady hodně vysoko a nevím, jestli to budeme moci splnit. Je mi to jasné. Děkujeme. Robert Jíša, Filip Čá, pánové oběma vám velice děkuju. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak a buďte s námi, protože, jak jsem říkala, témata ještě budou minimálně dvě. Jedno trošičku závažnější, týká se separace dospívajících dětí od rodičů, což je pochopitelně zdravý proces, ovšem někdy se to lehce zvrtne, takže právě proto o tom budeme mluvit. No a poslední téma bude velmi odlehčené. Teď v zimě, kdy většina zvířat nahazuje hustší srst, tak my budeme mluvit o depilaci.